Tvoj dostávce čestí silníkových. Vole, mě to mám zastřelilo. Brzdy! Brzdy! Čau, já jsem Tomáš Mochan a tohle není moje BMW M5. To ale neznamená, že si spolu na něm nemůžeme něco udělat. Tak jdeme na to. Čí to auto teda je, když ne moje, je mýho známýho Martina, který mě požádal o to, jestli bych mu na tom autě něco neudělal. Většinou tyhle ty věci teda nedělám, ale jelikož dostatek času, tak jsem mu řekl, že s tím není problém. A na autě budeme dělat komplet brzdy, odtušnění brzd, ojniční ložiska motoru, ojniční šrouby, ostříky pístů faceliftový, nějaká celková kontrola motoru tam proběhne, uděláme diagnostiku, to si uděláme za chviličku a pak nějaký taky jako kosmetický věci, jako třeba zadní světla, že se mu nelíbí, že má zatmavený blinkry, tak to umejeme. A přední světla jsou vyšisované, takže se bude měnit celý kryt. Jo, máme tady kompletní set brzd, cívek, svíček, brzdových destiček, brzdových čidel, cívky, bremy, úplně nový. Tady jsem nám vyrodil ojniční ložiska, řízl jsem až do krabice, blbec. STD, výborně. Dámy a pánové, jdeme si udělat zadní brzdy a začneme levým zadním kolem. Takže co tady máme přichystáno? Levej zadní kotouč, nějaký čidla, destičky, Zimmermany. Jdem na to. Velice příjemné překvapení vidět kávečko. Mám úplně to stejný na M5-ce. Kávečko trojka. Kotouče už mají hranu, destičky jsou před smrtí, ještě by něco najeli, ale jdem to vyměnit. Nůže, kotouč a destičky určitě pamatovaly lepší časy, no. Desky by ještě něco málo dali, ale je lepší vyměnit. Když nebudu počítat to, že jsou takový na rozpadnutí. Co to je vůbec za výrobce, to už se nedozvíme. A kotouč je zatemovaný úplně. Hraná jak svině. Trochu rozdíl, ne? Jdem to tam hodit. Tak. Chtěl jsem měnit i ruční brzdu, ale nakonec jí od Martina spíš odkoupím, protože je vidět, že ji někdo měnil. Tam je úplně stejně masa jako na té nový, takže to nemá cenu měnit. A chtěl jsem říct, že je docela dobrý taky si tady očistit ten náboj, jo, pořádně, než na to dáte kotouč. A umej čističem brzd. Dáme kotouč, vyčistíme si třmen, namažeme si ty čepy, dáme destičky, smontujeme. Thank you.
Tak, levou zadní máme hotovou a já se jdu pustit na pravou. Tak. Máme tady kávečko, Martine. A ten tlumič, jak jsi o něm mluvil, ano, je vyteklej, ale ten ti já neopravím. To se budeš muset pořešit s výrobcem nějakou repasovací sadu, čověče. Tohle já ti neopravím. A ani bych to dělat nechtěl teda. Jdem se vrhnout tady na výměnu brzd. To nás totiž zajímá primárně. Umbapa, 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 umbapa. Zadní brzdy máme hotový a jdem se vrhnout na předek. Vole, mi to mám zastřelilo. Funda. No, nevadí. Lepší je ten rozdíl v tloušťce. Ty vole. Jo. Vařený kolo je paráda. Tak jo, poslední kolo. Tak jo, ještě tady jdu smazat servis, nebo respektive no, smazat servis, aby tady svítily nový brzdy přední, zadní, nový svíčky, nový olej, protože se bude měnit, nový filtry a vlastně celkově ten servis, jo, abys to tam měl pak zelený. Takže asi takhle, tohle všechno se měnilo, nebo se bude měnit. Takže jsem to pěkně vymazal. Ale na diagnostice se mi rozsvítily nějaký chyby ještě, co tady. Uvidíme, když to smažeme, co se stane. Asi tak, no. Věřme tomu nebo ne, ale je další slunečný den a my jdeme pokračovat v pracích na ne naší M5-ce. Dneska se pustíme do sundání předního lízátka, protože si to majitel Martin přál. Je to nepraktická záležitost, kterou mu jenom schvaluju. Sám jsem s ní tady škrtnul o beton, jak jste si mohli všimnout na začátku videa. A další věc budou ty zadní světla. Tak se pojďme na to mrknout. Vypadá to, že Japonec byl s přiděláváním lízátka hodně poctivej. Nasral tam takhle krásně šrouby s matkama, kdyby to býval dal na pankáče na vruty, udělal by líp. Kvůli tomu jsme museli tady sundat kryt pod motorem. Ale motor pěkně čistý, suchý. To je aspoň nějaký pozitivum. Na první pohled krásně karbonový spoiler, který absolutně neseděl. To tady někdo asi dobrušoval. Taky ve skutečnosti laminátový šit. Nárazník rozvrtaný do bezvědomí. Ach jo. Tak mrkneme na ty zadní světla. Vypadá jako nějaká folie. Ale teda hodně divná. To bude asi jako ten stříkací dip, podle mě. Otevřem si kufr a pustím se do toho.
Tak, a tohle z toho už se mi dělat nechce, tak použijem kouzlo, jo? Lidi, posuďte sami. Nevypadá to dost líp teďko. Ještě se mrknu Martinovi na to otevírání kufru, protože mu to nefunguje. Já jsem říkal, že na to šát nebudu, ale když to vidím, tyjo, to auto je krásný. Ještě při tom západu slunce. Krásný auto. Krásný. Škoda těch zadních lemů vytažených, ale jinak to je pěkný. A ještě ty ledvinky by to chtělo černý. Protože stříbrný, ještě takový to nějaký voloupaný. Taky nejsou úplně košer, ale jinak je to hodně hezký. No, jdem se podívat na ten kufr. Takže, zaloval jsem do kouzelný krabičky. Tak jsem si tady krásný touchpad, tenhle ten, tajíc ten, tamten. A vyměníme ho, protože mu prostě nefunguje, takže bude lepší samozřejmě, když se mu bude otevírat kufr tímto, než tím lankem. Ok, lidi, tak jsem se možná splet, nebude to špatný tady ten joystick, ale asi nejspíš celý zámek, ale čekal jsem, že to bude vydávat nějaký zvuky. A ono tohle vlastně nedělá nic, to dělá jenom zámek. Tak jsem se asi spletl. No. Nevadí. Máme důvod, proč neotvíral kufr. Popraskaný dráty. Jsem to obmotal, teda oprava takhle. Už to je zaizolovaný, složený. Jinak drží to na rychlospojkách jenom. Super. Tak, věřme tomu nebo ne, ale je další den. Já nejsem vůbec tematicky oblečen, nicméně. Dneska se podíváme na ty svíčky, cívky, mrkneme se na stav vody a takové ty základní věci, co by se měly pod kapotou kontrolovat. A víc bych to asi nehrotil, takže se na to jdeme podívat. Jakož je dneska strašný vedro, tak jsem si vzal speciální pracovní boty. A jdem se tady na to mrknout. Tak jo, sundali jsme z toho nějaký tyhle ty díly. Airboxy, filtry, vzpěru. Já jsem to nakonec sundal celý, aby byl lepší prostor pro manipulaci. A vypadá to asi takto. Na cívky se teď dostaneme krásně. Tyhle ty kryty sundáme. Jsou jenom naražený. Tak. A vytáháme si, odpojíme cívky, vytáháme svíčky. Připravil jsem si tady nové svíčky, které jsou ty staré. Tady jsou ty staré, tak to vypadalo. Nový jsou. Ty staré taky nevypadaly špatně. Je vidět, že někdo dával, že někdo měnil nedávno. No, jdeme je tam namontit. Použít věc, kterou moc lidí nezná. Jmenuje se to momentový klíč. No, teď už použijeme trochu kouzlení, mě už to zase jako, abyste to viděli 10x, jak to rozdělávám, skládám to ne. Takže jednoduchá věc. Uděláme si teď testovací start, jenom jestli všechno funguje. Podle mě budou svítit chyby na diagnostice, jakož jsem tady měl odpojený váhy vzduchu a nějaký čidla a takovýhle věci.
A to si pak nakonec, až se to auto celý dodělá, tak si to smažem. Takže zkusíme start. První poznatek. Vyměňte si cívky všichni, povinně. Protože to udělá neskutečný rozdíl. To je fakt jako neskutečný. A to není ani těma cívkama, cívkama. To není ani podle mě těma svíčkama, ale těma cívkama. To je fakt jako extrémní rozdíl, jak to jde za plynem a celkově jak ten motor běží. Ta reakce na ten plyn je úplně, úplně jinde. Kryty máme složený, tak ten motor je prostor hotový. Tím je to pro mě vyřízený, tohle ta část. Věřím, že se vám video líbilo. A že vám přinesl nějaké nové informace a pokud se vám nelíbilo, tak to má prostě blbý, no, protože já to jinak neumím a kdybyste se dívali, proč jsem takovej nachcípnutí, tak je to tím, že venku je zase asi 37 stupňů a normální lidi se chodí koupat a já tady montuju auta, jo, teď tady dodělám tohle a ještě tady jdu dělat X5, druhou M5, svoji 36, ještě přehodit kola a musím to tady uklidit a pak si dám taky nějaký pití, no, takže zase někdy čau. A uvidíme se u dalšího dílu, kdy se podíváme dovnitř toho motoru ze spoda. Uvidíme, co tam najdeme. Tak jo, díky a čau. All right. I wanna live in freedom. I wanna dance with my demons.